Já jsem Márvex a vítám vás u dalšího videa z nového Tycoonu. Je tam New Tycoon, takže nový Tycoon. Já jsem si tady vzal peníze, měl jsem tam 265 korun. A bylo to docela dobré. A já to musím teďka stopovat, až si prostě tady nějaké tři dropy, jak nám to jede rychleji, jo? Takže já se ozvu zatím čau. Jsem zjistil lidi, že to musíme klikat, takže vám, já to s váma povedu, ať prostě já to nebudeme jenom tady chcít. A kolik vám to asi dává? Aha, tak to dává rychle. Máme na druhý dropper a boy manažer. Jo, ty vogo. On hlídáče? On nám co dává? Jo, oh my god! Lidi, vidíte to? What the fuck? Taky malý a vrdě jaký velký, ne? A? What the fuck? Je to nové tyko, no? Perničkové tyko. Ukrade 300. A si koupím tyto ty dvě, takže se vám ozvu zatím čau. Jsem zase zjistil, že jsme je koupili zase. Takže jsme koupili jedno ukrade. Jedno. A tady je další malý perníček. Ale toto je WTF prostě. Taký malý velký, taký velký perníček, pardon. Ježi. Když jsem byl velký, čau, kámo, čau, jak má tu ruku, ne? Jo, to je levá. Ty máš taky levou. Děláš si 5550! Jako really? Takže my jsme si asi koupili upgrade a už nám to jde trošku rychleji. OK. No, takže to je docela dobré. Četříme si na to, dneska to bude tak 10-minutové, dneska to taky nebude moc dlouhé. Uvidíme, kolik toho stíme dneska. 5004 a máme 4000, vy to tady moc nevidíte, protože je tu. No, možná to vidíte, nevím, jestli to vidíte. Já to teda vidím, jako samozřejmě. A mám 5000. Jo, já jsem koupil nějaký. Blbě, teďka na to nemám, do prdele. Tak. Tu. Tak. Co mě chybí? Asi jedna stovka. Nebo tisícovka lidí. Jsem nemocný a jsem teplotu, takže to se bavuje. A prostě dneska to nebude taky dlouhé video, proto určitě mi napište do komentářů, dejte like, odběr, sdílejte to hlavně, prosím, a tohle videa aspoň bude tak 5 lajků. Natočil bych další díl z ničeho, třeba z pici. A bylo super. Točíme necelých 5 minut a vlastně 4 minuty, skoro 5. A já si něco pokupuju a za chvilku se vám vrátím. Čau. My jsme tady trošičku nakoupili, trošku víc, no. Jsme tady toho koupili, tady mám Bencho. A ty vogo. Jak jsem na sobě? Jak super, mega. Já si vím voják.
Ty jo, lidi, já tady vždycky si dělají šoupry, ale nejde, nechápu to. No a my točíme už 5 minut přesně teď a koupím. Jako, ale já už mám sluchátka lepší. No, druhá. A tak. Brýle, to brýle taky mám. 4 000 nebo 20 000. O, to brýle taky drsná. Jako vážně 20 000 něco, ty vole. Nebesný. Ej, nech to! Cože? Aha, ti brnček, tady má víc. Jsi chudej, mě, tak to je to. Já si koupím nové patro a za chvíli se vám vrátím, pokud tady je. Jo, tak zatím čau. Trošku jsem tady pošetřil prachy, aj. A koupil jsem si druhé, jak, taky jsou skoro úplně, co to tady je. No, takže tady vidím asi, že budem to asi ještě hodně kupat. Jako fakt bych byl rád, kdybychom tady všechno dneska stihli, ale to asi dneska ne. A ještě toto, Boyplane, Boyplane, prostě, co to je? No, nejsem takový nejlepší angličan, jo, ale... Dárky! Oh my god. Dárky! Ty vogo! Co to je? To mi zabalená puška. A střílí to docela jako dobře. Bom, bom. Aha, my to jíme. Sušenka, super. Ale sušenka. Zatím má jsem jenom. Skoro. Mňam, tak, jsme si snědli sušenku, ňam, ňam. A jdu si vidět, kolik mám tady peněz. To je taková menší zkratka, lidi to vám můžete asi. To je docela dobré peníze. Ale mohlo by tam být třeba 50 000. Ještě další dárky. Co to stojí? Co, kolik to je? 0, 0, 1, 2, 3, 4, 2, 4, 7, 8, 0. Ale 100 tisíc nemáš. To je miliarda, nebo co, jako. Ne, to je 100 milionů, okay. Tak to si dneska vykoupíme. Oh my god. Oh my, ty vogo, to se k tomu hodně asi hodí. Je nejde jenom líčej. Pustý. No. Točíme 9 minut. Co to je teda další dárek? No, to je komplet. What? Asi střechu. No, já nevím, co to co? Ty vog, to je pistol. Střílíš, když dám R-ko.
ona nestřílí. No lidi, já bych řekl, že bychom to tady mohli ukončit a možná to doděláme v druhém díle. Určitě dejte like, odběr, sdílejte, prosím, a pište komentáře, to bych mohl natočit. A u dalšího videa. Čau!